Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 14. 15. 35. 17. 22. 48. 43. 55. 13. 28. 36. 5. 27. 54. 67. 23. 72. 20. 16. 80. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 2, 1, 6, 5 a 4. Výhercům blahopřejeme.